Strana 19, cvičení 3. Přečteme si zadání. Řekněte, která z kostek mohla vzniknout složením ze čtvercové sítě. Takže v úloze A vidím tady 3 kostky složené a která z nich vznikla, když tohleto složím do kostky. Tak mám jedno možné řešení, že si takovouhle kostku načrtnu nebo narýsuji, napíšu tečky, složím a budu porovnávat. To je hodně zdlouhavé. Nebo začnu přemýšlet, jestli něco o kostce nevím. A já o ní něco vím. Vím, že na protilehlých stranách kostek součty těch puntíků musí dávat vždycky dohromady kolik? Ano, 7. Takže 6 plus 1 rovná se 7. To jsou protilehlé strany, když to složíte. Představte si to. 4 plus 3 rovná se 7. 5 plus 2 rovná se 7. A z toho by se dalo vyjít, protože já tady vidím 1 a 6 vedle sebe, ne proti sobě. Ta 6 by musela být tam zezadu. Takže tato kostka určitě ne. A 1 a 6 vedle sebe vidím tady. By musela být tam zezadu. Takže tato kostka taky ne, tak tady mě zůstala tahle ta kostička. 1, 4, 2. V podstatě tam vidím, vidíte to taky? Tohle je tahle strana, tohle je tahle ta strana a tady ta dvojka je tahle ta strana. Takže tady vybírám dvojku. Tak, čili to je jedna dovednost. Použiji i tady, mám tady někde vedle sebe na 7, mám 3 a 4, takže tuhletu. No ale tady to vychází, tady je to v pořádku, takže tady musím uplatnit něco jiného. Tak se podíváme tady na tu kostku, jak je to v reálu. Nahoře je 4, to je tady a tady. Zepředu je 5, takže to je tady. A když to složím, tak tady z pravé strany mám 6. A to mám tady je 1. Tak tato není, měla by to být tahle ta kostka. Tak jsem použil takové pozorování. Tak schválně. Je to tak, správně je kostka číslo 2, ano, správně je kostka číslo 3. Výborně, tak já si myslím, že tohle byla zajímavá logická úloha.